tam na první besedě naše pozvání přijali trenér MFK OKD Karel Kula, kapitán mužstva Radek Slunčí, záložník Ondra Ficek a Vladimír Višinský. Tuto besedu jsme koncipovali z toho důvodu, že bylo zrušené diskusní forum, jak jistě víte na webových stránkách. Ale chtěli jsme vám nabídnout příležitost komunikovat jak s vedením, s hráči a s realizačním týmem, tak to budeme dělat pravidelně. Dobrý. Vy jste se ptali vy a zbytek vám odpovídal, kdo tu bude sedět. Jo, takže jestli máte nějaké dotazy, klidně je směřujte na kohokoliv, jakýkoliv dotaz. Fantazii se mezi nekladu. Já bych měl dotaz, proč byla zrušena ta diskuze. To asi odpovíte vy na to. Tak já bych na to odpověděl. Ta diskuze byla zrušena z jednoho prostého důvodu, že tam docházelo k porušování zákonů České republiky. Všimli jste si asi, jak tam byly nabídky na typování zápasů, jeden zápas zdarma. My jsme dostali vlastně i upozornění od policie, že máme nějakýmkoliv způsobem na to reagovat, bohužel. Zatím jsme ji museli pozastavit. Uvažuje se do budoucna, že by diskuzní fórum mohlo být, ale nebylo by anonymní. Tak to znamená, že by bylo zhruba něco jak na novinkách CZ, jo, aby se odkryla identita, jo, protože někteří na to vydělávají nehorazné prachy a není v našich silách to uhlídat, ani jakkoliv blokovat. My jsme se pokoušeli blokovat IP adresy, NIKy, ale to nepomáhá, protože jak na někdo chodí přes kavárny, tak akorát se blokujeme kavárny, knihovny. Takže to bylo takové. Ale pracujeme na tom, abychom ji obnovili časem. Tak se ptejte dál tady k nahráče. A nebo bych předal nejprve slovo trenérovi, ať něco řekne. Tak já, je to novum jak pro vás, tak pro mě. Já jsem rád, že jste přišli. No to začíná vždycky ztěžka, že těch lidí na začátku moc nepřijde a když to trvá díl, tak se ten počet zvyšuje a ten zájem je větší, takže je to taková vstupní beseda s váma. Já jsem o to požádal tady vedení, aby to umožnilo, protože tam, říkám, to diskuzní forum bylo zastaveno. Já jsem sám osobně taky trošku proti tomu, aby to bylo zrušeno. Já jsem pro, abyste měli možnost se vyjádřit, ale zase, ať to je trošku legitimní, co s tím souhlasím, protože schovávat se za něco taky není dobrý a byli tam i takový ty, někdo tam napadal hráče, jak hrajou a takhle hrajou a ono to je jednoduchý z ty tribuny, protože ono to vždycky vypadá jinak, jo. Já jako trenér se na to dělám zase jinak, protože ty hráče tam posílám s nějakým taktickým úkolem, jo, a vím, jak třeba v týdnu pracovali a tak dál. Není to jednoduché ani pro ty hráče, jo. Věřte mi, že ti hráči tam nejdou jenom proto, aby tam stáli, aby tam byli, aby to odchodili, jo. Stane se, že třeba nemají svůj den, nebo se mu nedaří, nebo jo, jsou i takové dny. A právě proto chci, aby jsme tady navázali nějakou takovou diskuzi, abyste se ptali na to, jo, možná sami hrajete fotbal v nějakých nižších soutěžích nebo něco, nebo jste to zkusili. Jo, víte, že to není jednoduché, že tam je i ten soupeř a ten se taky na vás připraví, taky vám nedovolí. Někdy ten rozhodčí bych řekl, že není to ono, jo, podle představ, takže proto ta diskuze, proto ti hráči na tom diskuzním fóru jste si, nebo víceméně na těch stránkách webových jste si je vybrali, jo, tím hlasováním, takže to si myslím, že je taky v pořádku, že tam bylo více těch hráčů, že jste si vybrali ty hráče a když jste si je vybrali, tak se asi chcete tam něco zeptat, jo, vybrali jste si jenom proto, že se vám líbí nebo něco, jo. Ale že jste je tady chtěli mít a že se jich asi na něco zeptáte, jo, takže se ptejte, oni vám rádi odpoví, já taky na cokoliv, jo. Já se za nic neschovávám a hráči taky ne, takže to je z mý stránky na začátek.
možná otázka na trenéra, jak to bude s rotací kadru zimně, jestli se chystá hodně změn, nebo... Tak změny se určitě chystají, protože na můj vkus je ten kadr široký a není až tak kvalitní. Jo, že si myslím, že někteří hráči neodvádějí to, co by měli odvádět v těch zápasech. A myslím si, že to je třeba obměnit a vzít nějaký nový hráče, nový typy. Takže určitě tam bude změna. Neříkám, kolik to bude lidí. To je těžko to, protože ještě jsou zápasy před náma. Hrajeme ještě 5 zápasů i s pohárem. A já jsem těm klukům řekl, že se podívám v těch utkáních. Ne každý dostane v těch utkáních šanci, protože teď vlastně jsme vyhráli, remizovali jsme venku, tak se do ty sestavy moc nějakým způsobem nešáhá, neďobě, takže ti další mají možnost jít třeba za to bečko nebo mě ukázat v tréninku. Jo. Ale říkám to tady, že změny budou určitě. Mám ty hráče už některý vytipovaný, jo. Už jsem to probíral i s vedením, ale ještě to nebudu dávat na venek, protože ještě máme 5 zápasů a já můžu kohokoliv z těch hráčů, i o kterých jsem přesvědčený, že ho tady nechci použít. Jo. Takže zatím to nejmenuju, ale vím o nich a chystám změny. Tak nám ještě něco řekněte, teda. Já se zeptám. Dejte se kluku, jo, jestli taky tam došlo ke změně trenéra, jaký jsou teď tréninky, jaký byly tréninky, nebo na cokoliv, jo, prostě jste tady, využijte to, jo, dejte se, kolik berou peněz, jo, každý si myslí, že berou 100 000 a takový ty věci, oni vám to stejně neřeknou, jo, já jim stejně nebudu věřit, ale dejte se. Na to bych se zeptal. Jako zastane takový to, jak se říká, jo, všechno, no, jo, jsem to psal na těch vývovkách, že. Ono to je v těch klubech, dá se říct, v podstatě to je druhý ze stejné. Jo. Máte hráče, kteří jsou trošku líp placení než ti druzí, ale ten průměr je takový normální. Jako, nejsou tady žádní statisícoví hráči a takový ty. A to si každý myslel i o Baníku Ostrava, jak jsem tam byl, že ti kluci berou miliony. A on možná ten milion za rok tam veme, ale když bude první, když budou mistři ligy, když bude hrát ve všech utkáních, tak má třeba za rok ten milion. Jo. Ale když budou hrát na 13. fleku, jak hrajou teďkom, a ten hráč bude náhradník, tak si vydělá možná nějakých 300 tisíc za ten rok, jo, což je zhruba nějakých 30 tisíc za měsíc hrubýho, což musí zdanit a tohle. A to zase na první ligu to taky nejsou nějaký velký peníze. Jo. Takže tam ty hráči taky nemají, buví co, jo, no, když fakt jste na špici, hrajete třeba postup nebo něco, vyhráváte, jste na prvním, druhém fleku, samozřejmě jste placeni za ty vyhrané zápasy, tam jsou ty prémie a tam to roste, jo. Ale když prohráváte, nebo my když budeme hoře jako 8. v tabulce, tak máme ten zápas zadarmo, jo. I když ten zápas vyhrajeme, ale jsme 9., tak my za ten zápas nemáme nic, jo. Takže zůstaneme na základních platech, které nejsou vysoké a ty prémie, na kterých si můžou kluci vydělat, tak nedostanou, protože jsou v tabulce 9., jo, nebo 10., že. A až se dostanou, tak to nestanou doplacený, že. Ono se to rozhoduje na tom hřišti a proto říkám, že oni chcou taky vyhrávat a není jim to jedno a jako trenérovi taky ne, že? Jak